V 10 evropských zemích, včetně České republiky, druhým rokem běží projekt Evropské unie Juda pojmenovaný Judo do škol. Jeho cílem je zlepšit pohybovou průpravu nejmenších školáků, zejména dětí od prvních do třetích tříd základních škol. Děti daných tříd v zúčastněných školách mají kromě klasické tělesné výchovy jednu hodinu týdně tělocvik s instruktory Juda. Do projektu se zapojila i základní škola Jana Amose Komenského v Předmostí a tu dnes postihla svou návštěvou generální sekretářka Evropské unie Juda Jana Dmitrieva. To, co dětem nabízíme, není klasické judo. Pokud chtějí, mohou s běžným judem začít v klubu. Naším cílem je naučit děti správně padat tak, aby se nezranili. Judo má nejlepší systém zvládání pádů. Ukážeme jim, jak si krýt hlavu, pádů se nebát a oni si časem schopnost správně padat zautomatizují. Školáci tak v hodině vyzkouší množství cviků zaměřených na různé dovednosti, vše přitom zábavnou formou, která děti baví a vzbudí v nich pozitivní přístup k pohybovým aktivitám. Jsem ráda, že jsem se mohla výuky zúčastnit a s dětmi si promluvit. To, co jsem viděla, opravdu splňuje náš program a to mě potěšilo. Děti cvičily koordinaci i zvládání pádů.